Ahoj, já vás vítám u dalšího videa a hnedka takhle na začátku bych vám chtěla poděkovat za ty komentáře pod posledním vlogem. Psali jste mi tam, že vás fakt bavil, což je takový srandovní, protože já mám občas období, kdy mám pocit, že není na nás absolutně nic zajímavého, nemám co točit, už jsem natočila úplně všechno, co jsem natočit mohla a že ty vlogy jsou prostě jako strašná nuda. Takže jsem vám chtěla poděkovat, protože zrovna právě ten minulý vlog jsem si říkala, Ježišmarja, teď já už ani nemám co točit a přišlo mně, že ani jako nemám důvod vytahovat ten foťák, že jsem si říkala, no ale tohle to už jsem tam bez tak nikdy točila, prostě to nikoho nebude zajímat, prostě jak jsme venku na hřišti, jo. A naopak pod tím posledním vlogem jste mě psali, nejlepší vlog, jo, přesně takovýhle nás baví a tak. A jsem říkala, Ježišmarja, tak fakt asi je to jenom můj pocit, nebo já nevím. Chceš si to skládat různě? Jo, vlak tam jel, že? Jel tam vlak? Takhle tam, ano. Takhle. Tam taky, jasně. Krásně to uklízíš už. A zase vlak? Zase jede vlak, Fili? Táta tam trénuje kluky vzadu, viď? Táta trénuje kluky. A ty máš tady svůj balon, ano. Když jim chceš ukrást ten jejich. Chceš ho jít vyměnit? To nevím, jestli někdo vymění. Tam mají taky hodně balónů. Oh-oh. Kam jdeš? To nás čeká hodně veselý den teda. Venku prší, leje jako z konve. A my jsme zavření všichni na jednom místě. A já se chystám, že to uvidím, jak to půjde. Musíme vymyslet nějaký program. Tak jsem se rozhodla zase zkusit upéct chleba, kváskovej teda. A myslím si, že tenhle, co se týče toho kváskovýho, co jsem dělala už předtím na jaře, tak tenhle je fakt nejlepší. Já jsem úplně nadšená. Sice teda není tak vysoký, on se mě rozplácel, jak jsem ho tam dala, ale je to chleba, který mi teda nejvíc naběhl právě v ošatce. To byl úplně až po okraj. A má takhle krásný bublinky a hlavně je úplně měkký, ale úplně není prostě takový ten hutnej, jak kdyby byl celozrnný. Je fakt super, já jsem nadšená. Tak, sice trošku poprchává, ale to nás neodradilo, viď, Fili? Prostě jak jsme si zvykli přes to léto, že jsme čas trávili venku, Filip si to hrozně užívá venku, tak prostě najednou zůstat celý den doma, to je těžký, viď? Aspoň na autobusy a na tramvaje se podívat, víš? Hřiště bude trošku mokřejší, ale asi tam taky zvládneme nějakou tu houpačku. No, tak to není úplně to nejlepší. Co, jdem domů? Tak, co my jsme si to vybrali za výlet? Tam jsme zdolali jednu z nejtěžších pasáží. Jo. No. Někdo chtěl real cestu. No, tentokrát to vybrali, jsou tam vepředu. No. Moje ségra a švagr. No, ale stejně bychom teďka museli tudma. Oni vybrali jinou navrch. Vydali jsme se totiž na rozhlednu Babí lom, která je vyhlášená tou kamenitou cestou, která vede navrch. No. Do toho nám trošku prší. Tak, s těma dětma je to těžký doma, že? Tak jsme vyrazili ven. Ale je to těžký na zádech. A na předku. Na předku jsou. Ano, neužíváš si to, nebo prosíš, aby už byl konec? Jo, teď se i vyjasnilo, krásný výhled. No, jinak je to nekončící záplava kamenů. Tak, to je pro tebe. Počkej, až se zaostří. To nemusí. To je pro tebe ta správná odměna, že? Za ten výkon. To jsi neměl ses na začátku, to by byl jiný výkon. No, to bys ani nemrkla, už byla dole, zpátky. To bych ani nešla nahoru. Yeah.
Co to je? Tak to letělo. Takhle to lítá. To se ti líbí. Tak, neděle poledne, takový klasický čas na to vyrazit k někomu na nedělní oběd, což je většinou teda někdo z příbuzných, tentokrát je to moje mamka s taťkou. A máme už takovou zajetou tradici, protože nedělní oběd většinou v jednu jako dost se kříží s časem, kdy by měl Filipek spinkat. Teď slyší, že tady mluvím, tak už se tady na mě vykukuje. No, Fili. Teď dokonce se snaží vystoupit, no pěkný. Pěkný. No, dobrý. Tak co mě normálně funguje je, že ho během té cesty na ten oběd uspávám, pomalu mu říkám hají, hají a pak se v klidu naobědváme, ale dneska to asi fungovat nebude. Tak uvidím, jak to dopadne. Tak, kluci, vy už máte po obědě. Chci se když kouknout, co tady je. Už to moc nehraje. Balon je lepší, ví. Ty jsi po mně. Po mně. Po obědě už máme za sebou i procházku. Naše rodinka se dohaduje o scéně z filmu Za plotem. Jak to bylo s tou sušenkou? Chtěl ho namotivovat. No a neděle se nám pomalu blíží ke konci. Je pomalovaná. Ahoj. Ahoj. Co děláš s tím GoPrem? Vloguje. Když si to sám zapíne. On všechno odpozoruje. Filipku, my už tady chystáme papání, že? To je důležitá práce, musí asistovat. Každopádně, pokud se vám tenhle vlog líbil, budu ráda za like nebo za nějaký komentář. A třeba mi můžete napsat, co konkrétně vás nejvíc baví, co natáčíme. Ať vím, jestli třeba typy na knížky nějaký, abych tam prohodila, nebo třeba vaření, nebo hlavně výlety s Filipkem, kam chodíme a tak. Hi, ty baví Filipka. Tak jo, já se vás počuji zase příště. Ahoj!